mašinka, kouří se jí z komínka, jede do dávy, ale se samý ožralý, jede do dávy, ale se samý ožralý. Nemusí nechod spát, a nemusí nechod spát, až do rána bílýho, my budem zpívat a budem hrát, až do rána bílýho, my budem zpívat a budem hrát. Laskva svítiná, do 13 nevinná, vyhrnu si rukávy, praším sebou do trávy, vyhrnu si rukávy, praším sebou do trávy. A všichni! A jede mašinka, kouří se jí z komínka, jede do dávy, ale se samý ožralý, jede do dávy, ale se samý ožralý. Pozor, hlášení, na třetí nástupiště přijíždí osobní speciální vlak z Ostravy do Prahy a veze všechny ožralý. Hej, hej, hej! A odpovídáme! Ho, ho, ho! Hej, hej, hej! Ho, ho, ho! Let's go! Jede mašinka, kouří se jí z komínka, jede do dávy, se samý ožralý, jede do dávy, se samý ožralý. Přijde ke mně průvočí, kleštička má zatočí, lístky prosím, nemám prosím, jak to prosím, to máte tak, jak to prasím, nemám prosím, jak to prasím, to máte tak. A jel jsem do tramvají, pod sedačkou potají, přistoupila starší dáma, přisedla mi dařbu Jána, přistoupila starší dáma, přisedla mi dařbu Jána. Však dál! Jede mašinka, kouří se jí z komínka, jede do dály, se samý ožralý, jede do dály, se samý ožralý. A všichni! Jede mašinka, kouří se jí z komínka, jede do dály, se samý ožralý, jede do dály, se samý ožralý. My zdravíme všechny diváky televize. Já osobně, tady je super, ale celou dobu jsem si lámal hlavu, jak ten hrad dostali nahoru. To muselo dát strašný práce, takže klobouk dolů před kama tady těchto lidí, kteří si tady přišli bavit, protože dostat to tam. I když nevím na co, protože už je to zase zřícenina, ale je to pěkný, patří to ke krajině. No. Vystoupení naprosto úžasný, protože tady byli perfektní lidi, úžasná atmosféra, dobrý emoce, takže já jsem strašně spokojený vždycky, když se to takhle podaří. Já jsem s emocen nemocen, protože to bylo výborný a chtěl bych všechny pozvat příští rok, budeme dělat takový legrace, jak po České, tak Slovenské republice, protože budeme slavit 20 let pohromadě.